Tak přátelé, já vás vítám u dnešního tréninkového videa. Já jsem se vydal do Prahy za Alešem Bursou. Zdravím vás, čau čau. Jsme v Max Fitness Bílá Labuť, kde tu působíš jako trenér vlastně. Nově, ano. Takže můžete klidně na soukromku. A já jsem se vydal za Alešem, proč? Protože Aleš nad tím cvičením přemýšlí hrozně hezky, mi se to líbí. A já mám problém s prsama. Myslím si, že spousta z vás taky, všichni máme přetrénované ty předky, ramen a prostě ten hrudník máme propadlej. Tak jsem vám to chtěl zdokumentovat takovýmhle prostřednictvím toho vlogu, aby nám něco Aleš předal a mě samotného naučil ty prsa. Takže budu moc rád, když mě provedeš nějakým tréninkem a co třeba u toho můžeme čekat, nebo takové, jestli bys nám ještě na začátek řekl. Určitě rád řeknu, děkuji za slovo, Radime, ale prosím tě, tohle to, co říkáš, je opravdu široký problém mnoha lidí a rozhodně se to netýká jenom tebe a vůbec se nedá říct, že by lidi, kteří tenhle tím problémem trpí, jako s neprocítěním prsou a tak dále, že by neuměli cvičit. Tam jde jenom o to, že jsou rostlí trošičku jinak, než je pro tohleto intuitivně jako správný a musí se s tím naučit pracovat. A jakmile se jako vůbec prohlídne ten prostor a zjistí si, co se dá dělat, tak se to dá okamžitě jako zakomponovat a ty výsledky začnou přicházet. Okamžitě. Samozřejmě, že se nestanou přes noc, to je jako klasika jako ve všem, ale začnou se odehrávat. A tohle to já rád bych ukázal dneska třeba na benchpressech, protože to považuji za takový cvik, který samozřejmě nejenom tím, jako, jak se říká, že je základní, ale on vlastně je vyloženě generátorem všech těch jako benefitů, které se potom zobrazují jako v různých dalších cvikách, které taky projdeme. Takže bychom začali benche, pak bychom si ukázali jednoručky, ukázali bychom si na benche samozřejmě jako opěrný systém všech bodů, ideální trajektory a vlastně jako různý typy, jakoby toho, co by se jako dalo na tom jako třeba zohledňovat a tak dále. Potom přejdeme na ty jednoručky a uděláme jako takový trochu rozhraní mezi tím, proč vlastně velká osa, proč jednoručky a co to jako vytváří, nebudu prozradovat dopředu. A potom si ukážeme ještě některé konkrétní cviky, které vlastně můžou jakoby v doplňku určit nějaký jakoby specifika, který můžeme jako z těch prsou vytáhnout. Mám zhruba jakoby tři další kandidáty na to, který potom projedeme asi v celku rychle, ale na benchi bychom strávili nejvíc a potom používali celý ten makrošat, provlíkli to skrz dál. Co ty na to? Tak super, těším se na to a jdem na to. Mumice, tak jo. Začali jsme na benchi, jak bylo slíbeno. A teďka, aby jsme vlastně vysvětlili, jak se ten cvik může jezdit, tak je potřeba jako ho vymezit oproti jakoby tý zbylý dvojici z té trojice, to znamená, jak máme dřep, mrtvej tah a bench, tak ten bench jako jediný je takový, kde na něčem spočíváme. U tahu i u dřepu vlastně jenom stojíme a vlastně je to velmi takový pohyb, který je jako dost těžko ukoordinovatelný, ale tohle, ačkoliv vlastně většina jako plochy těla jako spočívá na lavičce nebo na zemi, tak stejně potřebujeme získat velmi pevný foundation, tak aby jsme mohli opravdu ideálně trefit trajektorii a ten výtlakový koridor opravdu tak jako co nejefektivněji, co jenom jde. A teďka jde vlastně o to, jak se k tomu ustanovit, takže já budu mluvit o systému čtyřech odběrných bodů. A bude to v této posloupnosti a v tomhle konkrétním pořadí. Prvně nohy. Je hrozně důležitý, aby jsme měli pevně zapřený nohy. Potom, když mě takhle vezmeš z boku, tak bude důležitý tak, aby nám vycházely oči pod osou, pevně nohy dole, tak aby jsme měli připraveno skoro, jako kdybychom se chtěli vydřepovávat jakoby takhle za sebe. A teďka stažený břicho, to nám stabilizuje pánev a zároveň stažený zadek, protože jak budeme postupně jako cpát ten signál od nohou skrz tělo, tak musíme z toho těla vytvořit takový vodič. To znamená, že aby tohle ten druhý opěrný bod, vlastně oblast tyčí a toho břicha a potom třetí, když jsou vlastně lopatky takhle u sebe. Nejenom, že jsou u sebe lopatky a zároveň jsme v plný extenzi, a vlastně takhle máme vyboulený hrudník, když máme do hrudníku, tohle to vtahujeme. Čtvrtý opěrný bod jsou závěsky. Nesmíme je ohybat, musíme je mačkat pořádně, to znamená najít si správnou šířku, tím třeba bude řeč jako potom. A žádnou jako cenu nemůžeme dát pod sebe lopatky. To znamená, pouští se dolů a od nohou. Začne signál, všechno zpevněný a já ho pošlu sem. Nesmí to vypadat takhle, ačkoliv by se zdálo, že to je v pohodě, ale není. Musí to vypadat takhle, aby to bylo celé efektivnější. Jo? Potom řeknu ještě k té trajektorii něco. Vlastně tím, jak takhle vidíte, že tady jako ležím v tomhle reliefu a ten hrudník je takhle, tak to vytváří takovou konkávní křivku vůči zemi. Kdybychom ten bod, kam spouštíme ten bench, který je vlastně takhle zhruba ve středu těch prsou, tak kdybychom našli jako vlastně tuhle tu linii a takhle to viděli z boku, tak kdybychom tam vedli vlastně rovinu, která by byla vlastně jako tečnou,
vůči té hladině takhle. To je vlastně, jako kdybych to ukazoval tadyhle na tom, jako kdybych vzal třeba něco rovného, dejme tomu takhle jako ruku, a třeba tady by bylo jakoby ten bod, tak já bych potřeboval najít jako, aby to bylo takhle. Kdyby to bylo tady, tak by to bylo takhle, to je ta tečna. A teď my od té tečny, ten výtlakový koridor, tam, kde cpeme tu činku, bude přesně tam, kde vlastně by byla kolmice od toho. To znamená, že když tam takhle jsem a nastavím se tak, jak jsem předtím říkal, a samozřejmě to bylo pod tím, ten systém je opěrný bodů, vezmu si toho dostatečně jakoby široko, ale ne příliš úzko, dám k sobě ty lopatky, tak potom, tady je ten bod, radíme vrně ze zhora, jo, zhruba tady, a teďka vidíte, že nejdu kolmo nahoru sem, jo, ale jdu ve směru toho signálu a ve směru tý, toho vektoru kolmýho od té tečny, směrem sem, jo. Vlastně končím, jako kdybych byl skoro takhle nad tímhletím, ale začal jsem tady. Nešel jsem rovně, ale šel jsem takhle. Jdu to vyzkoušet. Takže prvně nohy, pak ten střed těla, vtažený břicho, vtažený zadek, systém lopatek a v neposlední řadě i ten úchop. Tak můžeme na to potvrdit. A teďka udělej stopku dole a teďka odraž se nohama a vyšli signál. Tohle bylo lepší, jo? Víc od těch nohou, jako kdyby se chtěl vydřepovat do zádu a pum. Teďka hop, jo, tohle bylo ono, teď to bylo i vidět. Od nohou, zpevněnej zadek, to je ono. A ta trajektorie není nějaký oblouček, ale je to přímka ve směru toho vektoru, který je kolmej k té teční jadrovině. Hezky, teďka ještě koukneme, kam to hezky Radim dává. Pojď ještě na ten. Hezky, hop. To je ono. Super. Teď vám ukážeme z tohohle toho úhlu právě, aby bylo dobře vidět, že nechodíme úplně takhle kolmo před sebe. V tom na tom sklonu. Navíc ještě jak jde ten signál z těch nohou a jdu takhle, tak to se malinko do toho jakoby prostě překlápí a tím pádem to vzniká ještě trošičku silnější. Takže připravil jsem se do toho a teďka sledujeme, kam to spustím. Lopatky mám u sebe, nikdy mi nepovolej takhle, furt musím mít takhle. A to je základní chyba, když lidi dělají tohleto, že mají vlastně plochý záda. Musím mít lopatky u sebe, ramena jakoby do zádu a jakoby dolů. Teďka jdu sem a ne takhle, jak by se člověk mohl říct, že to je jako relativně kolmo nahoru, ale takhle. Jo, kdybych byl přehraný úplně v nějakým takovýmhle mostu, tak bych to mohl dokonce udělat úplně takhle, což nechci, jo? Samozřejmě ten zadek musí být dole, takže hop. Tady taky. Skvěle. Takže teďka jenom, aby vlastně jsme trošičku přiblížili ten pohled na tu oblast kolem lopatek, tak když se podíváme vlastně, jako kdybych ležel, takhle bych měl ten bench, takhle bych ho držel a teďka vlastně musíme dát vlastně lopatky k sobě dozadu. Tadyhle tím způsobem, ale ještě pozor, tadyhle tím způsobem. A celou dobu, když jsme to, tak to musíme udržet. Nesmí se nám to stát, že to takhle povolí. Ne, takhle. Jako kdybychom se od něčeho jakoby odtlačovali, jako kdybych se takhle jakoby dostával od toho pryč. Takže nesmí být tohle a nesmí být tohle. To musí být jakoby dolů a do zádu. A celou dobu. Jo, to se prostě nesmí hnout. Celou dobu. A vlastně jakoby ty nohy do toho jdou. Vlastně někdo z vás si může třeba představit jako push press, kde se noha má, generuje jakoby ten tlak od začátku a pak se vlastně jdou doceluje nahoru. Tak tohle to je vlastně stejný, akorát je to tělo takhle zlámaný. A prostě jako takhle se představí. Jo, tohle to by pro představu mělo dobře stačit. Málo kdo to takhle podává, doufám, že to bude platný a doufám, že se vám to nějakým způsobem bude hodit do toho repertoáru. Protože když to takhle udržíte, tak skutečně ty prsa procítíte a zároveň nebudete dělat tu chybu. A častokrát, teďka ještě ukážu vlastně z tohohle úhlu, někdo ve snaze, aby procítil ty prsa, tak když zvedne lokty, tak dává tohle to, dává z toho hodně takhle vysoko ta tyč. A dělá se vlastně to, že ten úhel vlastně od trupu sem se jako takhle zvyšuje. My potřebujeme ne, aby byl takhle, ale aby byl nějak kompromisně, aby to bylo jakoby v tom směru dopředu. Protože pokud je to víc otevřený, tak tam potom trpí rameno. Ale lidi říkají, ale já to víc cítím, protože cítí kvůli tomu, že to prso jde z většího protažení.
ale čím roste výkonnost, tak tím se zhoršuje to zatížení na, ten, na to rameno. A to je právě tenhle ten problém. Pak mi všichni tyhle ty stereotypní problémy, každý vlastně stejný. A každý tam dojde nějakou takovou kombinací tohohle toho. Tak doufám, že tohleto porozumění vám jako pomůže, abyste se toho vyvarovali. Tak jo, a jelikož máme takovou docela ožehavou jako tématiku s tím, jak se dopomáhá u těch benchů, protože samozřejmě sám o sobě to může být nebezpečný cvik, kolik lidí už se u toho třeba zabilo teoreticky a tak dále, protože nikoho neměli, brusili se, stávají se různý faily. Tohle nechme stranou, ale pro efektivní použití a vyhrocení benche do svých maximálních hranic v těch nejpracovnějších sériích se používá dopomoc a musí se používat velmi sofistikovaně. Ale pak vystává otázka, taková ta tradiční. Dokdy ještě pomáhat a odkdy už nepomáhat, odkdy už to nemá smysl, nebo prostě jestli do toho zasahovat nebo ne. Tak aby jsme se dostali za rámec toho našeho vlastního, za tu naší kapacitu, tak potřebujeme, jakoby, aby se tam jako do toho nějakým způsobem zasáhlo. Minimálně tak, aby se jako odstínil výchyl energie někam jako prostě směrem, kde bychom ztráceli už jako prostě ten potenciál toho největšího výtlaku. To znamená eliminovat cíly, které by vlastně nám tu činku někam dávali a případně dopomáhat tak, aby jsme jako v těch momentech, těch nejslabších, jako prostě dopomohli tak, aby se to potom pohybovalo dál. Ale teď se nastala jako vlastně ta zásadní otázka. Jestli, když člověk jako dopomáhá, tak kdy přestane? Přeci jako když ten dopomáhající může dopomáhat a ten, co už benchuje, už nezvládá, tak je to do selhání jeho i mě zároveň třeba? Jo? To ne. Jsou dvě možnosti. A jedna nebo druhá. První je, že dopomáháme a i když přesto, že dopomáháme jakoby, tak, jako, jak je nejefektivněji možný, tak člověk, který jede ten bench, tak začne jakoby, ztrácet jakoby, soudržnost postoje. To je první moment, kdy přestane. To je první pravidlo. A druhý je, že i za předpokladu, že udrží jako tohleto, tak vlastně už v negativní fázi, kde udržíme víc, nezvládne stejnoměrné zatížení plynulý dolů. Jakmile prostě už jako akceleruje a vůbec to nejde, tak tohle je druhá podmínka, proč ne? I za předpokladu, že třeba drží jakoby skvělej postoj. A pokud tyhle ty dvě podmínky jsou na jednom zároveň, tak samozřejmě to úplně totálně v píči a tohle je vlastně jakoby to základní rozdělení. Doufám, že tohle pomůže, až vám to pomůže v hlavě si to jakoby i uvědomit, proč to tak vlastně je. Tohle to jsou vlastně jakoby kritéria rozdělení a tyhle ty měly opravdu pomoct a udělat jako definitivní jako tyčku za nějakýma jako nesrovnalostma nebo nějakýma hypotézama, který člověk má. Protože powerlifteři, ne, nešohněme do toho, kulturista, dělej, pomáhejme, dokavať nechcíknu, ale dokavať to má smysl. Nesmíš si přetížit jako třeba pojivový tkáně. A tadyhle ty podmínky zajistěj, že prostě speciálně z kulturistického pohledu, neříkám powerlifterskýho, to přesně udělá to, co má a naplno. Teď, jak vidíme, tak jsme tady krásně ustojeno jednoduše. To je vlastně ten posun, to jsme vlastně jako předtím jako i řekli, že po benchi se budeme věnovat tomuhle tomu. Máme tady, pokud zaostříš tady krásně inclinovou lavici, trošku jsme udělali změnu od rovní lavice do inclinu. A udělali jsme to jakoby z určitýho důvodu samozřejmě, aby jsme jako se snažili podívat jakoby a trošičku víc lokalizovat intenzifikaci ve vrchních částích prsou. Což ale samo po sobě ten náklon nestačí. To je jenom nutná, ale ještě ne postačující podmínka. My se budeme mluvit i o těch jakoby postačujících podmínkách za to. Ale předtím, než tohle všechno řeknu, vždycky se kohokoliv jako ptám, proč bez ohledu na náklon si myslí, že je tlak jednoručkama nebo tlak s velkou osou rozdílný. Protože většina lidí vždycky přijde a často se ptá, to je jedna z nejtypičtějších otázek, je lepší bench nebo jednoručky? Jo, a to je právě jakoby to, že vlastně já to převádím na podobný problém, že kdyby se třeba někdo bavil o příboru, jestli je lepší vidlička nebo lžíce. Jo, asi podle toho účelu, jakoby, který jakoby tím sledujeme. A tohle to se dá říct úplně jako stejně i o tomhleto. U benče dokážeme trošičku víc jako zatlačit na intenzitu, ale jednoručky jsou biomechanicky výhodnější. A teďka ta hlavní odpověď. To, že jednoručky, ano, jasně, jedna strana nezávislá na druhý, koordinace, blablabla, tohleto, ano, všechno v pohodě. A ten nejzákladnější efekt je to, že s velkou osou máme i při dotlaku jako konstantní vzdálenost a to nám jakoby určuje jakoby míru kontrakce prsou. U tohohle toho samozřejmě můžeme jít jako i k sobě, to znamená, že dosahujeme hlubší kontrakce, ještě můžeme rotovat a to je další funkce navíc, kterou do toho můžeme začlenit. Toto je typ odpovědi, kterou nikdo nikdy neřekl přímo a očekával jsem ji po každý.
A tohle to vlastně jakoby se budeme teďka tady pokoušet jakoby uplatnit. A ještě ke všemu se vrátíme trošičku k tomu stereotypu, kde jsem předtím ukazoval, že když máme jakoby hodně zvednutý, že lidi, kteří nedokážou vlastně, a to je jakoby třeba jakoby, jakoby třeba trošičku pro Radim, a já nevím, jestli to jako dělá přímo nebo ne, ale spousta lidí, kteří mají Radimů v těch problémů, tak dělají často to, že aby ty prsa procítili, tak se snaží jakoby chodit jakoby výš a výš loktama jakoby v té trajektorii dolů, protože oni si ty prsa jako víc protahují a tím jsou potom víc cejtí a lidi mají pocit, jaký to jo, musí mít potom pocit, ale to není úplně ono, tím jak roste výkonnost, tak potom zároveň jako prostě trošičku jako narůstá problém jako v tom otevřeném rameni, čím větší je výkonnost, tím hůř se poškozuje jakoby to spojení jakoby v těch předních rotátorech a tak dále a prostě od určitého momentu nám to jako zastaví výkonnost, protože nám to znemožní zvedat i kvůli bolesti, kvůli limitaci jako pojivových tkání a podobně. My se potřebujeme pokoušet takhle najít takovej úhel, že půjdeme takhle a vlastně půjdeme tadyhle tím způsobem. Zkuste si třeba sami pro sebe vzít si tři prsty a takhle vlastně jako sternum a vlastně klíční kost, tak si tady takhle v té horní šibenici takhle jakoby nahmatat jako takhle ten bod. Teďka když budeme mít ten loket hodně vysoko a takhle před sebe půjdeme tadyhle tím způsobem, co cítíme tady? Versus, když půjdeme odsud a tadyhle tím způsobem dopředu. Je to naprosto nesrovnatelný způsob. A to je ta postačující podmínka oproti té nutné, což je ten náklon, když jsme chtěli nahoru. Ta biomechanika, která nám jako vlastně jakoby dotlačí přesně, to je přesně to, co potřebujeme. Ale samozřejmě i za toho předpokladu, že máme ramena dozadu, dolů, tadyhle tím způsobem. Jo? Žádný takový dozadní, jako takovýhle, jo? Prostě musíme dozadu zpět a tady. Tadyhle tou trajektorii. Pojď se teďka na mě podívat, já to ukážu, pojď takhle odsud. Potom to ukážeme samozřejmě i na tobě. Takže bude to potřeba vidět malinko i ze zhora. Jo? Takže vlastně, když se dostaneme do té pozice, tak činky zůstávají takhle. Jo, zase, to všechno, co bylo z toho benče, nohy, zadek, lopatky a ten úkop to platí furt stejně ty opěrné body. Teď začínám takhle podél toho hlídníku. A ne, že bych končil tady na hlavě, ale budu končit vlastně jakoby lehce nad hlavou. Tak. Jo, možná pod úplně nade mě, i ze zádu, ale se podívej takhle, jo, se vstupu dolů, podél prsou, teď bych udělal tu trajektorii, kdyby vlastně vyšly ty hlavě, ty bicepsy, tak jdu takhle, jo, a zase od těch nohou, šup, jo, tohle to, ještě jednou správně, teď chybně, kdybych to šel nad sebe, jo, vidíte, že vlastně, jako kdybych šel třeba takhle, tak mi to utíká pryč, musím mít, sem. Jo, ne tak, aby to padalo do zádu, to vůbec ne, s těžkou váhou to ani nebude, ale zároveň napříjme náhrudní páteř, lopatky, ramena vzadu a protlačit a krásně to procedit, jo? Tadyhle tím způsobem, a taky vidíte, že nedělám tohleto, jo, takhle z tadyhle tý strany, abych to měl vlastně jakoby z toho protažit, jo, začínám to odsud a vede to sem. Tak. Jdem to teda zkusit. Jdem to vyzkoušet, pojď na to Radime. Skoukni mě a řekni. Nohy jsou pevně, trochu víc pod sebe, ne úplně pod sebe, takhle, jako kdyby se chtěl posouvat, kyčle a ty lopatky, jo? To je ono. Teďka tě trošičku nastavím, pojď takhle, druhou rukou stejně, a teď tadyhle tý ose tam, jo? To je ono, hezky, pojď. A nad sebe končí nad hlavou, jako kdyby si chtěl udělat na ramena. To je lepší, aha. Těžký. No, ale to je přesně ono, kde to potřebuješ, já to teďka úplně vidím. Pojď, tohle to je ono a nad hlavou, teďka vidíš to, teď to bude vidět. Už od spoda nad tu hlavu, ale máš 24, to bys chtěl udělat úplně na pohodu. Aha. Super. Rovno od spoda nad hlavu, už od spoda. Tohle, jo, takhle, teď to bylo. A i od těch nohou, ať tam jsou vidět, teď jsem ti tam zabral. Jo. Povodstoupím, aby to bylo vidět celý. A pojď. Pum. Hezky. Krásně se ti tam, vole, zabírá trysák, mimochodem. Skvěle. Bomba. Tak, teďka uvidíme, jestli jsem si tam nedal ve finále až tak moc, abych toho zvládnu mluvit. Podívejme se, že jsem si dal protisměrný kladky od spoda, úplně od spoda, jo, je to vlastně ten nejsilnější jako trojice. Budeme vlastně, já potom až to položím, tak to budu ukazovat, kde to v rámci těch prsů jako funguje a tak dále. Odstoupím dopředu, tak, abych to vlastně tahal spoza sebe. Ono to není, jak to dávám, jakoby prostě od vnějšku do vnitřku, to samozřejmě trochu taky, ale spíše to od zádu dopředu, jo. Nastavím se.
od zádu a teďka vlastně takovou dlouhou trajektorii, jako kdybych třeba házel bowlingovou kouli oběma rukama zároveň a končil zhruba ve výšce obličeje před sebou, jedu takhle. Jo, vidíte, že vlastně, kdyby se skoukal ze strany, pojď, tak jdu takhle, otevřu ty prsa. Ne každý může, pozor, jo, musíte jako sledovat své individuální jako prostě limitace a tak. A teď takhle dopředu. A furt narovnaná hrudní páteř. Jo? Super. Takže teďka vlastně, představme si, že máme prso. Když bychom šli kladky ze zhora, ty protisměry, tak nám to bude lemovat takhle ten okraj spodní a takhle vlastně v rámci toho sterna. Takovou kotvu, nebo takový dvě symetrický ječka podle jakoby svistý osy. A tohleto je vlastně zbytek toho doplnění vůči tomu. Tohleto, když jedeme, tak vlastně tam, kam jsem si položil ruku, tak tam to je. A trošičku to jako vlastně je v doplnění k tomu tam. Proto jsem to vybral pro tebe, Radime, proto je to vlastně za tady těch okolností, proto je to s tím i vystoupením dopředu. Hospoda. Rameno trošičku jakoby určuje tu trajektorii, dílka paže samozřejmě jakoby dělá tu náročnost, nesmí být úplně natažená, samozřejmě pokrčená, nedostatečně je to dolů, nemusíme úplně nahoru, nemusíme se zaklánět furt dopředu, jo? Takže do zádu. Přesně tak, hlavně je to od toho zádu, jo? Na ty dvě fáze. První jako překonání od zádu do toho poloprostoru dopředu a potom ten dotah a domáčknutí před sebou. A v plynulosti. Úplně protáhni, nech se vyvěsit a z toho, jako kdyby to byla stopka, tak to táhnout krásně dopředu, to je ono. Já to takhle zaberu trochu ze strany, aby to bylo vidět. Pojď. Jo, tohle to je ono, hezky. Pojď ještě a postupně, pomalinku, progresivně zrychluj. Jo, opravdu využívej trošičku, jako trošičku akcelerace tam. Pojď. Ještě dělej, ty vole. Pojď. Tři. Dva. Tři. Skvěle. Tak, přátelé, máme po tréninku. Projeli jsme s Alešem vlastně ty základy na ty prsa. Já si mám problém a myslím si, že spousta lidí taky. A i když si to nepřiznají, ale trošku mi to odevřelo teď oči nad mýma tlakama. Z toho si teď asi odnesu nejvíc. Jsem si myslel, když tahám 45, 50, ale že mi úplně změnil techniku, protože, jak jsi říkal, mám prostě takhle po kraje, ale ve prostřed vůbec. Změnil mi techniku a najednou jsem, kolik jsem tam měl? 20. 24, měl 20, no. Měl jsem co dělat, abych to zvednul. Na trénink takže techniky, ale jo, to je dočasná věc, jo. Ale jakmile se dostaneš vlastně, a to se velmi brzy dostaneš, mimochodem, že do toho vstupuju, na stejnou úroveň toho, co jsi zvedal předtím starší technikou, touhle novou technikou, tak to znamená, že ty kozy budou úplně mega dál, ale ty vole prostě třeba do měsíce, ty vole. To fakt je možný. Je to opravdu možný změnit do měsíce, nedělám si prdel. No to zní jako, že by to bylo nějaký to, ale opravdu, když jako pojedeš podle toho schématu, tak se na to tady letím dostaneš. 4-6 týdnů, tomu tak dávám. Jako. Pokud se tomu opravdu budeš věnovat tady tím způsobem, jako že do toho půjdeš s tou hlavou, budeš to opravdu dělat přesně podle toho, aby si docílil toho pocitu, který má být vyvolaný, který byl asociovaný s tím, že jsem ti to potvrdil v tu chvíli, což říkáme jako smyslová, jako pocitová paměť, jo? Prostě nejenom intelektuální nebo to, ale pocitová, to tělo vnímalo konkrétním způsobem ten prožitek nějak, který ty dokážeš replikovat, i přesto, kdyby si nepamatoval slovo o slovo, jak to bylo řečeno. A tohle to opravdu, když budeš jako 4-6 týdnů jako do domána, což dobrý. Hele, dal jsem ti vole teďka kozy k Vánocům. Ty vole. A to se vyplatí, to se vyplatí. Každopádně nějaký moc děkuji za trénink, ale pojďme zpátky k tobě. Já toho využiju, že jsi po závodech, teď jsi vlastně byl na tvých závodech. Ty jsi mi říkal, když jsme natáčeli, že jsi nebyl spokojený. Já si myslím, že třetí místo pěkný. Pojďme si to ještě, už tě tu mám, tak tě to využijeme. Jo, jasný, hele, obě dvě federace měly ve stejný den svátek. Buď to byl Evels v Praze, anebo bylo Grand Prix Pepa Opava, v Opavě samozřejmě. No já jsem byl vlastně samozřejmě v Opavě, tím, že prostě spadám do tadyhle tý federace, části Elite Pro. No a vlastně až na umístění, který byl, jsem dopadl třetí, tak jsem spokojený, udělal jsem životní formu, mám to potvrzeno od kohokoliv, kdo tam byl, nebo kdo to viděl, sám jsem to cítil, jsem za to moc rád, díky bohu za to, vystoupil jsem po delší době.
možná se mě malinko dotklo to, že nesoutěžím tak často, nebo v poslední době jsem nesoutěžil tak často, nejsou zvyklí mě lidi vídat a nejsem asociovaný s těma úplně nejpřednějšíma místama. Pokud je tam nějaká konkurence, ale jsem to nějakou třídu před tím, nebo takhle, tak prostě je těžký opravdu třeba jako tomu sekundovat. Pro mě je důležitý to, že musí být jasně nastavená hierarchie, vyhodnocování, co jsou jako jednotlivý kritéria toho vyhodnocení, tvary, připravenost, velikost, a ne, že se udělá jakoby dojem a pak se to přehodí tak, aby to odůvodnilo ten můj jako prostě dojem. Prostě z tohleto já jako nikoho nechci obvinovat jako prostě žádného konkrétního rozhodčího a podobně, ale pokud je možnost nějakým způsobem žonglovat s pořadí hierarchie tady těch jako kritérií, tak prostě můžu být jakkoliv připravený, jakkoliv tvarovaný, a pokud to bude zaměřený na velikost, tak když tam přijdu v polovičním objemu, tak na tom budu líp. A to, jakoby to se nesmí dít podle mě v žádné kategorii, tam by mělo být jasně daný kodex a pravidlo k tomu, aby to tak bylo. A buď to člověk prostě splňuje nebo nesplňuje. Když to nebudu splňovat, mám smůlu, prostě to, ale prostě když se jakoby dá jako zvažovat buď tak nebo tak, tak potom jako se necítím úplně ideálně. A to je ta věc, která mi na tom vadí. Jo, protože já vím, že kdybych přišel daleko připravenější a tohleto, tak by to pravděpodobně nic nezměnilo na tom, jak to bylo. Což je vlastně divný. No, jako tohle to je ta, jenom jakoby filozofie za tím, která mi vadí. Tohle to není obvinění vůči rozhodčím, je to možná malinký rozhořčení z výsledku, protože jsem očekával, že můžu uspět tím samozřejmě. Ale pokud jde o ty pozitivní věci, tak já si odnáším ano, tu metodiku, kterou jsem jako uplatnil a vlastně jako potvrdil a vymyslel v tom průběhu k tomu, aby jsem tam udělal životní formu, ta se mi velmi hodí, bude se mi to hodit na dalších závodech. Aby jsem vystoupil, tak teďka půjdu na Mr. World ve Fujairě v Arabských Emirátech. Ještě musím doladit několik věcí a jako podat přihlášku oficiální a takhle. Takže jsou nějaké věci, které ještě musím domáknout, ale samozřejmě to plánu, chystám a mělo by to dopadnout, což by mělo být někdy kolem 20. listopadu. A já ještě řeknu jenom takovou zajímavost, nevím, jestli to není tajné, ale ty si odskočíš mezi těma závodama na silovku, no nějaký závody, které budou vlastně 5.11. Přesně tak. Takže tohle video už asi vyjde až potom. Jasně, dneska máme 3., tohle bude 5., takže pozítří máme, ano, a je to mistrovství republiky v mrtvém tahu, ve Vrchlabí. Takže já, jelikož mám jednoho kamaráda, který se na to dlouhodobě připravoval, chtěl se tam udělat výsledek a bohužel se zranil posilovně a já jsem chtěl spojit několik věcí a chtěl jsem jako udělat i takovou dedikaci jemu, že vlastně ona to dlouho dřela a vlastně tohle to znemožnilo, docela jako nepříjemný zranění, trochu si potrhal vlákna na kvadricepsu, padl na něj dřep, rozmáčkl si malíček, jako úplně opravdu na kost, nepříjemný, hnusný jako zranění, který si udělal, tak vlastně tímhletím vlastně bych mu rád jakoby vzdal i jakoby čest a vlastně podpořil ho prostě tebe tomu v tom, aby příští rok, jako, on to má v hlavě už tak nastavený, jako zvrátil osud a udělal si nějaký pěkný výsledek, tentokrát to tam jako vlastně víceméně za něj bude druhá. A zároveň udělám i to, že vlastně chci se postarat o to, aby se rozbořil mýtus z toho, že by jako kulturista nemohl mít výkonnost třeba v tak jako exponovanou chvíli jako mezi kulturistickýma závodama. Jo, já prostě věřím, je to zajímavé. Je to zajímavý, není to určitě standardní, to zase jako od toho bych chtěl jako možná, nebo to bych chtěl zdůraznit, že to asi není úplně normální věc, ale rozhodně možná by to měl následovat jenom někdo v pozici, kterou vysvětlím, jako kterou mám. Já tam totiž nejdu s tím, že bych nějak dlouhodobě budoval nějaký výkon a chtěl zkusit nějaký píkový výkon. Já si tam půjdu zopakovat víceméně standard, který mám víceméně skoro furt. To znamená, že by to mělo zůstat v určitý bezpečný zóně a tak dále. To, že to třeba může stačit na to, že se tam budu bojovat s klukama o nějaký umístění nebo ne, já nevím, prostě jak na tom budu, protože to nemám úplně dobře zmáknutý. Víceméně tam bude z jiných důvodů, jak jsem říkal, třeba ta dedikace tomu kamarádovi a takhle, tohleto spoření tu a tak dále. Možná mi to složí samozřejmě trošičku sobecky určitě jako PR-ko vůči veřejnosti, jakože třeba jako chci ukázat, že samozřejmě kulturista je sportovec, který jako může mít univerzální typ výkonnosti, což myslím si do určitý míry jakoby i předurčuje úspěch kulturisty, jako dejme to jako třeba širším poli nebo nějaký národní, nadnárodní soutěži nebo nějaký, jako to je důležitý, protože se tím rozvíjí jakoby to tělo velmi komplexně na všech úrovních jako svalových vláken a tak dále a nedominují třeba jenom některý a prostě nejsou momenty, který by v té metodice nějak výrazně chodil. Proto já tohle to dělám, proto to dělám jako určitou reklamu tomu, že prostě tohle to může jakoby, tyhle ty powerlifterský, dejme tomu přístupu, metody můžou být jakoby určitýma metodama, které jsou zřazený do rámce kulturistických metod. Takhle bych to možná zjednodušil. A proto jdu udělat tohleto, to je 5.11.
to bude super, takže budu držet palce. Ještě jednou ti moc gratuluju, tyho. Moc ti děkuju. Už to jasný, vej. Přesně. Moc ti děkuju za tenhle trénink, já doufám, že vám to v něčem bude, že třeba spousta z vás na tím tápe a najednou si pustí Aleše se mnou a řekne, teď to mám stejně, tak to budu dělat teď a všichni zlepšíme a budeme brutální kozy. Můžete i podpořit Aleše tím, že ho oslovíte na tréninky, může vám to osobně přece jenom ta osobní konzultace, osobní tréninky něco jiného než takhle virálně. Tohle to je vlastně jako dejme tomu taková jakoby ochutnávka toho, jak to může probíhat, ale informace a její implementace jako do reálného světa jsou ještě jako dvě odlišné věci a často mezi nimi bývá určitá mezera, kterou jako spousta lidí nedokáže snadno překonat. A já jsem ten člověk, který vám to dokáže překonat. Pokud jako máte cestu do Prahy nebo jste z Prahy, tak určitě přijďte. Já věřím, že Radionovi tohle to velmi pomůže, protože vlastně kdokoliv třeba už cvičí dlouhodobě a umí cvičit, a já o tom naprosto nepochybuju. A tohle to jsou věci, které se do toho dají doplnit a najednou to jakoby změní trošičku ten ráz toho, co se s tím začne dít a trošičku se jako rozšíří to povědomí o tom. Já to mám opravdu naskoušený nejenom na sobě, ale na mnoha lidech a za dlouhou dobu hodně nad tím přemýšlím. Doufám, že vám to bude dávat smysl, protože to, co teďka vlastně jakoby Radim prožívá, tak můžete vlastně jakoby mít taky a třeba vám stačí jakoby ještě menší část z toho, než třeba někomu jinému. Někdo zase naopak potřebuje tu péči trochu větší. Každý z vás může, o tom jsem 100% přesvědčený a některé tyhle ty výsledky jako přicházejí i relativně dřív, než si myslíte, pokud uděláte ty správné kroky. Takže já vám v tom maximálně držím palce a doufám, že vám můžu být nějakým dobrým jako inspirátorem a průvodcem, stejně tak jako Radim v té svojí roli, který vám to vlastně na svý vlastní kůži vlastně tady předvedl, jak by to, jak byste z toho vy mohli benefitovat. Takhle to je a já doufám, že ty kozy k Vánocu budou být fakt mega. To taky doufám. No, já jsem moc rád, že jste dokoukali tenhle trénink do konce. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte odběr, like, komentujte a sledujte e-shop a magazín kultury.com. A brzy se doufám, že se uvidíme a můžeme zase to spolu natočit. Uvažujeme nějakou třeba jinou party nebo nějaký ožehavý téma a já si myslím, pokud tady jsou nějaký komentáře u těch videí, že když se tam nějaký nastřádá a budou zajímavý, že to pro vás určitě rádi zpracujeme a pokud to opravdu bude dávat jako dobrý smysl, tak určitě třeba i brzy, tak to doufám. Tak jo, mějte se, ahoj. Čau, čau.